Zdravím u druhého vlogu. Dneska je pátek a my jsme se teď vrátili z asi 10-kilometrové procházky, kde jsme byli u Jevan. Bylo to tam teda krásný, skoro tam nikdo nebyl až na ty cyklisty a jsme úplně vyřízený všichni. Venku je teplo, je tam 24 krásných stupňů a už jsme rádi, že jsme konečně chvilku doma. Je něco po 3. hodině a my si jdeme na chvilku lehnout. To je už tady vedle mě chrápe trochu. Takže nevím jak vy, ale já žehlení nemám ráda. Ne, já ho nesnáším. Klidně cokoliv jinýho, ale ne žehlení. Takže první týden karantény jsem si řekla, že budu žehlit každý víkend. Ať toho tady nemám tolik. Vydrželo mi to první víkend karantény. Už ani nevím, kolikátý je víkend, a až vám ukážu ten koš, tak je mi normálně z toho špatně, je mi z toho fakt smutno, protože to nemůžu v životě vyžehlit a už vůbec ne za dnešek, protože se do toho kopu už asi měsíc. Už nemůžeme si brát to stejné oblečení. No nic, tak já jdu na to, protože musím se do toho pustit, když mám trošku motivace. Hodně malý motivace, ale lepší menší motivace než žádná motivace, což jsem měla celou dobu do teďka. Thank you.
Ty jsi unavený. Pořád. Co? Co budeš dělat? Půlku mám vyžehlenou. A končím. Mě to tak nebaví. No nic. Lepší než nic. Půlka je hotová. Na příští půlku se vrhnu. Za hodně dlouho. Ne. Do měsíce. 14 dnů jsme to budeme dožehlený, ale fakt mě to nebaví tady tohle. No nic, jdu si sednout na chvilku. Jdu se podívat na něco zajímavějšího, než jsem koukala doteď. A pak nevím. Stříhám to první video, tak to bude ještě zajímavý. Teoušem, s maminkama. Chvilku se půjdem projít na nějakou velkou procházku. Chtěl bych si lehnout. Kafe už dneska nechci ani vidět. Ahoj, dneska máme pátek. Je 5 hodin. Já jsem akorát teď šla z práce a mám tu dva balíčky, co mi dorazily, jeden dneska a druhý včera. Tak vám je teď ukážu. Jeden mám z Notina a to jsem si objednávala, tady tu Biodermu jemný uspokojící, čistící a odličovací gel. Už jsem měla tu menší verzi a jsem s ním spokojená. Tak jsem si objednala, kde to máme, 200 ml. A pak jsem si koupila tohle ABN Soothing Eye Contour Cream. Krém prostě pod oči, něco. Předtím jsem měla Rocher. A nebyl špatný, ale jako přijde mi asi zbytečný za to dávat 500 korun. Jako vydržel to dlouho, no. Tak zkusím si říkat, že zkusím něco jiného. A hlavně to je na Sensitive Eyes. A bohužel teď mám nějaký, tady se mi to podělají, červený,
skvrnky, tak jsem si říkala, že vyzkouším to AVNE, protože už jsem měla od nich, teď jsem si pořizovala ten oličovací jednofázový tu vodu a úplně mi to zmizelo, takže si myslím, že to bude dobrý, protože to je i neparfumovaný a hypoalergenní, takže to bude fajn. A druhý balíček mám ze Sephory, ještě neotvíral, ten mi dneska přivezl pan kurýr. Od Benefitu, jo. Já jsem vždycky používala řasenky z drogérky, vždycky jsem byla s nimi spokojená. Používala jsem většinou Maybelline a Maybelline podle mě jenom, teď mám taky podle mě. A byla jsem s nimi spokojená, akorát mi teď přišlo, nevím jestli to je třeba tím, že jsem si už na to zvykla, ale že mi prostě už nic jako moc, když se podíváte, už jako by nic, už jako nic nedělej. Už je jako jenom černá a nevím, no. Jako může se stát, že prostě už jsem si na to tak zvykla, že už to nic s těma očima jako nebude dělat, nebo už jsem tak zvykla já, že to vypadá, že nic s ním nedělám, ale tady na ten Benefit už jsem koukala dlouho, ale napřed jsem chtěla teda do obchodu, to byly zavřený, tak jsem si říkala, že sice to už je teda otevřený, ale úplně se mi nechce teď nikam moc chodit. I když jako už je otevřeno, tak jsem si říkala, že aspoň takhle si objednám přes ten internet a podle mě tuhle už jsem měla jednu v nějakém časopise dřív a teda tu menší verzi, tu cestovní a byla jsem s ní jako hodně spokojená, že fakt bylo vidět, že to vypadalo, jak kdybych měla, já nevím, trošku jako neumělý, no umělý řasy, no. A myslím, že se ani jako nečerná, ale že tady nedělal takový to černý pod těma očima nic, tak může dělat, když to máte, že celý den na sobě, tak to. A druhá věc je... Druhá věc je tady ten krým. Krým teda. Vitamín. Tady. Je to vidět? Sérum vitamin E plus E. Vitamin C plus E. Na to už jsem taky dlouho koukala. Měli ho teda dlouho vyprodaný. Takže jsem si ho nemohla objednat, ale teď už to tam měli skladem, tak jsem si říkala, že vezmu rovnou dvě věci, ať jenom pán nemusí jezdit kvůli jedný. A jsem na to zvědavá, protože je to i zpevňující. Já teda používám olejček na noc od Revitalization. Možná to říkám blbě teď. A jsem s ní spokojená, tak jsem si říkala, ale ráno mi přijde, že když se ho dám tak hrozně, mám pak masnou pleť potom. Že jako normálně obvykle víc než obvykle, tak jsem si říkala, že zkusím nějaký jiný. A dělala jsem to dřív tak, že jsem si třeba dala 3 kapky jenom toho olejčku na ruku a do toho jsem si dala klasický ten hydratační krém na obličej, ale to mi přijde, že mi to úplně nefunguje, tak si zkusím dát napřed třeba ten olejček jenom jako trošku ráno a pak bych si přestřelila klasický ten krém a uvidíme, jak to bude fungovat, no. Jako vždycky to je takový 50 na 50, no. Každý má jináčí pleť, každý mu sedí něco jiného. Je hrozně jakoby těžký říkat, jo, tohle vám pomůže, takže uvidíme, no. Tak. A tímhle bych tady ten vlog ukončila, já myslím, že bude zase docela dlouhej. Tak ahoj, akorát stříhám ten druhý vlog a došlo mi, že jsem se s váma úplně nerozloučila. Takže děkuji za sledování a budu ráda, když mě budete nebo začnete sledovat na YouTube, na mém blogu a nebo na Instagramu. Mějte se hezky. Ahoj.